Dobrý den, jmenuji se Petr Fučík a do soutěže naše vinařství Fučík věnuje kive Amálie roční 2014. Toto kive bylo uděláno jako pocta naší dceři Amálce, která se právě v ročníku 2014 narodila a bylo vyrobeno pouze 366 kusů. Víno je kive ze všech našich vín, které jsme v roce 2014 vyrobili a leželo 9 měsíců na velkém barikovém soudku. Víno je uděláno jako velké víno, to znamená Amálka by si ho měla otevřít a vypít v den svých 18. narozenin.